Teď já jsem začala chodit ven na ty bylinky a mě nejvíc jako prospívalo být na tom čerstvém vzduchu. Já jsem se hodně jako propojovala vůbec jako s tou přírodou. A začala jsem v ní vnímat jako takovej chrám. Jak lidi chodí do kostela a modlí se tam, tak já jsem chodila do té přírody, protože já jsem viděla, že tohle mě neskutečně propojuje nejenom s tou přírodou kolem, ale se sebou samotnou. A to bylo to, co já jsem potřebovala pochopit, že veškeré nemoci, které prožíváme, tak se na nich obrovsky přičiňuje ta naše psyche. A když si kolikrát řeknu, v jakých těch podmínkách žijeme, že chodíme do práce, kterou nesnášíme, potkáváme se s lidmi, kteří jsou nám ukradení, žijeme v toxických vztazích prostě a obětujeme se pro druhý, tak potom vlastně jako se nám odráží to všechno na tom těle.